Žiadne X-ray packy, hej chlapci? Sa cítime ako Alex s tým veľkým mečom. Yo, hello there, folks. Sorry, jak to? Jak Pedro do piču už automatickú triedičku mal, nie? Ale on vie, čo urobil, on mal svet od, myslím, 1.7.10. A on si sa updateoval na to až na 1.13 dotiahol svetlo, má nejakých 400 dier umotočených. On to stále, no? Hej. Áno. Čo ti robí? 30 má rokov a hraje Minecraft a má tam 500 dielov. Je fér. Hm, celku. Oh, Enderman. Oh, Enderman. Víš čo, poďme vzdávať? Tyzo. Čo mám? Z Hobita, toto veľké Erebor. To chce byť dobrá hra. Je mu preplo? Prečo? No tak. Zbrdí, kde mňa zabieva. Teba takto čo? Asi zombík. Jaj? Ježiš, sorry. E-commerce call. Koľko potrebuješ na posiel 3? Postavíme si saláš. 500? Minus 9. Ja vodný kurte, lebo si to pôjdem tam zničiť. Co řekl? Co řekl? Petko. Ja, on vydrží. On ma vydrž, nejak ty. Ja, hej. My sme byli venku a... už neviem, jak sa to proste dozvedeli ostatní, akože, ale Borka proste jedna. Vykouřila jednou borcovi a ona pak měla mega žízeň a chtěla od někoho napit a nikdo ji nechtěl dát kvůli tomu napit. A to jak to věděli všetci o tom zrazu? Já nevím, kdo jí to řekl, teda kdo jim to řekl. The fuck? Asi on. Ale to se Borka kouřila jakože jednou týpkovi, co tam co byl s náma venku. A ona pak šla tak s náma ven a ona měla mega žízeň, protože byla holka jak debil. A nikdo, ale pak nikdo ji nechtěl dát napit kvůli tomu. Postavím nějakou chalupu. Chalupu ti do ryti. Chalupu? Tu postav nejakú chalupu. Chalupu ti do ryti. Jebera. Chalupu ti do ryti. Urobíme. Chalupu ti do ryti. Urobíme gif. S chalupou. Ty to tu bude snížiť, ty kokot. Ale ja budem tu. Tu bude snížiť. Tu to postavím dom, do tej hory. Nehej to na mňa, nehej to na mňa, dobre. Hej ty. Pokud mám predstavu peknú. Mladý kokot. Nemá výdrž, ešte mám mladý meču. Hovoril.